Opakování, úsečka, měření, rýsování a porovnávání úseček. Cvičení dvě. Přečteme si zadání, správnou možnost označte křížkem. Dučíst z výroky. Úsečka má vždy dva krajní body. No tak pokud si vezmu pravítko, tak nějakou úsečku si narýsuji, odložím pravítko, nejdřív pojmenuji. Přímou čáru, aby to byla přímka, a třeba krajní body M, N. Takže víc krajních bodů než dva k úsečce nepotřebuji. Ano, je to tak. Tak, jedna úsečka může mít tři krajní body. No, tak s tím teda nesouhlasím. Stačí mi pouze dva. Kdybych dal sem další krajní bod třeba tenhle, tak ale to už není jedna úsečka, ale tady už můj, tento krajní bod mohu použít k dalším dvěma úsečkám. Tak to ne, s tím nesouhlasím. Úsečka může mít jeden krajní bod, no tak to už vůbec ne. Říkali jsme dva krajní body, takhle. Je to dobře? Svítí to zeleně. Takže já jsem si tady Upevnil znalost, že úsečka musí mít vždy kolik? Dva krajní body.